Na velmi hloupý dotaz tvého otce, co bylo ve škole, se dá velmi chytře odpovědět třeba takhle. Všechno, tati, čím začít? No, byla tam tabule, houba i křída, FIFA, Petr, celá třída, Vašek, Marek, odběla, jen Lída zas chyběla. Zuzka, Zdenda, Šprtka, Jana, Terka, co miluje Dana. A teď dávej pozor velký, byli tam i učitelky. Komandová, Šestáková, nejspíš neznáš, ta je nová. Bylo toho vážně mnoho, jen dvě čtyřky, to je v poho. Třída s třídou, uklízečka, to je asi všechno, tečka. Pro případ, že by si nevnímal, radši ti to zopakuj. Byla tam tabule, houba i křída, FIFA, Petr, celá třída, Vašek, Marek, podběla, jen Lída zas chyběla. Kromě Lídy stručně vzato, jenom ty jsi tam chyběl, táto. Protože jsi pro pochůzky, pro švih zase třídní